košice opařeny. No, já dělám. Ура! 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 Ура!
Thank you.
Ma io voglio che tu sia qui. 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 Ma
Vediamo!
Dáme to. Perunku dáš mu ještě? Kuš. Jo! Výborně! Výborně! Ruka jako prase. Ahoj. Ty chubík je tady, jo. Ježíš Pavla. Zpátky! Beko. No. Ale ještě, že přijde tak. Oh shit! Ježíš, na co ten tu čeká? A to přihraje vždycky. Pěkně, škoda, Pepo. Ale, čel čas. Dělá dříví, jo? Si pasám. A za ní bod! Pozor, ležíte! Nedáš! Vymodle nás! Co to tam mají zvednutýho, ty frajere? Dobře, Honzis. Dobře. Ale... Fuj! Ty taky... Dají chtěl se dva kouknou na ně. Chceš tu nám tu náhodou? Co ty děláš?
Má červenou. Oj, jsi sám. No, to nic není, jo. Dej mu ještě jednu. No, Pavle. Kupa, ježišmarja, kupa. Na to nešle, no. Kuš. Nejde ti toho. Nejde. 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 Nejde.